Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti státního dozoru a notáře tato čísla. Královské číslo 77, 29, 32, 23, 58, 41, 40, 65, 73, 36, 39, 6, 54, 74, 18, 5, 9, 49, 13 a číslo 11. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 5, 8, 9, 3, 1 a 9. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.